Já samozřejmě také dle Guta Jarkovského plním povinnost a děkuji za pozvání, ale nedělám to jenom formálně, myslím si, a chtěl bych touhle myšlenkou skončit a zároveň začít, že v tuto chvíli pro ODSku takový typ setkání je naprosto klíčový. Myslím, že je klíčový, protože mě na tomto dnešním setkání zajímá hlavně ta část diskuse a o něco méně ta naše úvodní vystoupení, protože si myslím, že naším největším úkolem je v tuto chvíli nasát normální lidský jazyk a naučit se naše myšlenky znovu komunikovat s českou veřejností. Zazněly tady vystoupení naprosto logicky strukturovaná, vystoupení našeho vrchního politického reprezentanta na evropské politické scéně, potom vystoupení našeho, byť to není tak úplně jako primární záležitost, ale reprezentanta ve sdruženích, která reprezentují podnikatelskou sféru, a potom vystoupení ekonomického odborníka. Myslím si, že zároveň, ale aby ta skládanka byla úplná, tak si musíme položit otázku, v jaké situaci v tuto chvíli je ODS ve schopnosti komunikovat toto téma a s jakým prostředím ta ODSka v tuto chvíli vstupuje v kontakt. Myslím si, že základní charakteristika toho je, že je to situace velmi schizofrenní. Schizofrenní v čem? V tom, že na jedné straně došlo k obrovskému posunu ve vztahu k euru a i k jiným tématům na úrovni politických elit. Proměnila se politická scéna, konec konců i proto se scházíme. Náš politický vliv je v tuto chvíli výrazně marginalizován. A samozřejmě to souvisí se všemi těmi kroky, které vedly k oslabení pozice ODS, k oslabení i, řekněme, společenské pozice osobností, které ve vztahu k tomuto tématu dlouhá léta udávaly jakýsi trend a tón v české společnosti, to je samozřejmě zejména prezidenta Klause. A to výrazně mění naši komunikační situaci ve vztahu k tomuto tématu. Vy všichni víte, že nový prezident Zeman zahájil svoji politickou činnost tím symbolickým krokem, že vyvěsil vlajku Evropské unie na Pražském hradě. A od té doby můžeme sledovat, že tak, jak jeho kontroverzní politický styl možná oslabuje jeho pozici u české veřejnosti, tak o to důrazněji si snaží udržovat jakousi vnější legitimitu tím, že jeho politika je výrazně proeurofederalistická a prounijní. Samozřejmě poslední volby přinesly vítězství subjektů, které byly vždycky buď jednoznačně deklaratorně proeurofederalistické a zároveň i v té monetární oblasti byly velmi pro. Ale zároveň bych řekl, že ještě hlubší dění, které se v té české společnosti děje, to není jenom na úrovni politických elit, je to, že poslední dobou česká společnost jako celek, ten v uvozovkách dav v dobrém slova i špatném slova smyslu, podléhá takovému trendu, že se přiklání k nejrůznějším mainstreamům, to, co je zrovna módní a to, co je zrovna moderní, a ty politické subjekty marketingového typu, které dneska v těch volbách vítězí, samozřejmě mají tendenci tu svoji politiku usměrňovat podle posledních průzkumů veřejného mínění. Když se podíváme na koaliční smlouvu, tak ta je v otázce eura zatím jaksi opatrná. Je kdesi mezi těma dvěma extrémy, které zazněly v prohlášeních v posledních dnech. Jedno bylo to Zaorálkovo, zítra bylo pozdě, když to řeknu stručně, nebo zítra bude pozdě, a druhé je ten Babišův opatrnější výrok, který to jakoby odsouvá za horizont tohoto volebního období, případně někde na jeho konec. Ale ta věta říká, že se budeme připravovat Českou republiku ke vstupu do eurozóny, včetně toho, že budeme posuzovat připojení k příslušným institucionálním krokům a tak dále a tak dále. Já když v té sněmovně v tuto chvíli sedím, tak tu tendenci připojovat se k jakémukoliv takovému tomu davovému mainstreamu, k tomu, o čem se zrovna píše v médiích a co vypadá populárně,
tak u těch subjektů, zejména těch marketingových, vidím jako obrovsky silnou a v tomhle směru i ve vztahu k tématu euro nesmírně nebezpečnou. Bude určitě hrát roli, jak si v tu chvíli tu situaci vyhodnotí třeba Andrej Babiš z hlediska svých podnikatelských zájmů. Na druhé straně chtěl jsem to úvodní tezi zdůraznit, že jsme v jiné politické situaci, všichni to víme, a jak politické elity ve své většině, tak i jakýsi společenský trend směřuje k tomu, že ta společnost ztrácí schopnost poslouchat racionální argumenty, třeba takové, které zazněly v těch našich úvodních vystoupeních, a velmi často podléhá tomu mediálnímu mainstreamu. Já myslím, že ODS na jedné straně, a zaznělo tady ve všech těch vystoupeních, má v tom postoji k tématu euru léta jasno. Já sám si pamatuju někdy z druhé poloviny 90. let zážitek z přednášky Václava Klause na Vysoké škole ekonomické, kde podobně jako kolega tady před chvíli zkoušel s tím Lotyšskem a Estonskem, tak on tehdy vykládal právě teorii optimálních měnových zón a zkoušel studenty Vysoké školy ekonomické z toho notoricky známého příkladu zjednocení Itálie a vlivu zjednocení Itálie na ve skutečnosti spíše uchování toho rozdílu mezi severem a jihem, zkoušeli z jména Giuseppe Garibaldiho. Já tehdy jako student filozofii jsem to jediný věděl, nikdo z těch studentů ekonomie to nevěděl a Václav Klaus mě nijak neodměnil, na rozdíl od kolegy, který tu odměnu tady přinesl. Chci tím jenom říct, že ten postoj ODSky je léta stejný. On tam tehdy, mimochodem, řekl bych, že naprosto prorocky i z hlediska celoevropské scény nakreslil na tabuli a byli jsme skutečně těsně poté, co ten proces byl velmi čerstvý. Nakreslil na tabuli rovnici, která vypadala zhruba tak, že na začátku byla zkratka EMU, pak byla šipka, pak byla zkratka EFU a pak byla zkratka EPU. A tím zeptal se studentů, jestli chápou, co tím myslí. Nikdo to nechápal, on jim vysvětlil postupně, velmi logicky, že vnitřní logika toho procesu jednoznačně vede od měnové unie přes unii fiskální až k unii politické a že ten proces budeme následně v těch letech, které nás čekají, všichni zažívat. Děje se to naprosto přesně. My v tuto chvíli zažíváme ty důsledky v podobě těch fiskálních transferů, kterými chceme argumentovat veřejnosti, mimo jiné o škodlivosti toho našeho přistoupení. V tomto smyslu se pozice ODSky nijak nemění a náš argumentář racionální je stále stejný. Když jsem říkal na začátku, že jsme ve schizofrenní pozici, tak ona spočívá v tom, že ten postoj těch politických elit se výrazně změnil. My v tuto chvíli nejsme tím mainstreamem v té české společnosti, ale vstupní data před tou situací, který tady má konec konců Honza Zahradil na tom svém leafletu nebo na tom prezentačním materiálu, říkají v těch agregátních číslech, tady to zaznělo analyticky i na jednotlivé skupiny, že proti přijetí eura je dnes skutečně masa 2/3 české populace. My jsme teď několik měsíců před klíčovými eurovolbami, které rozhodnou o tom, v jaké kondici půjde ODSka potom do těch komunálních voleb, a to je zase důležitý moment, který rozhodne o našem přežití. A já si myslím, že je hrozně důležité, aby se nám podařilo v té kampani, u níž ten moment referenda, jak už tady zaznělo, může být jedním ze základních momentů, aby se nepodařilo během 3-4 měsíců tenhle základní společenský výstup, to je jakýsi většinový názor české populace, zvrátit o němi prostředky přiklánění se k mediálnímu mainstreamu, tím, že samozřejmě všechny ostatní politické strany budou k tomuto tématu patrně stát úplně opačně. Víme, že ODSka dneska velkou částí české veřejnosti je vnímána negativně a do jisté míry, když zastává nějaký postoj, tak to může být i pro část české veřejnosti důvodem k tomu, aby změnila nějaké svoje vnitřní preference vůči určitým tématům. Doufám, a
to já bych chtěl právě nasát z té diskuse, která bude následovat, že se nám podaří to téma komunikovat nejenom odborně správně, nejenom s věcnými argumenty, ale tak, abychom to vstupní vědomí té české společnosti využili a podpořili, a nikoliv, abychom tento názor české společnosti ztratili. Já si myslím, že třeba ten moment v tuto chvíli hrát to téma referenda může být jakousi zajímavou formou. Ale je to samozřejmě kontroverzní otázka. Může to být forma, která může být pro tu i mladou část populace do jisté míry v uvozovkách sexy, aby byla schopna přijmout to, že toto téma hraje Občanská demokratická strana. I ty komunikační prostředky k hraní tohoto tématu by měly být moderní, soudobé, zajímavé a atraktivní. Ale aby se nám to podařilo, tak mě by nejvíc zajímalo slyšet, jak to téma vnímají v tuto chvíli normální lidé, živnostníci, členové, příznivci ODS, jak to vnímají i Pražáci, protože ono přece jenom ta, teď se neurazte, ale kosmopolitní metropole s mezinárodním zakotvením by ten vztah k těm transakčním nákladům, to je k zjednodušení toho života při množství cizinců, kteří tady jsou a podobně, mohla mít ještě daleko blížší než ten zbytek České republiky, kde na tom moravském venkově, já jsem teda z Olomouce, nikoli z toho čistého venkova, ale ti lidé můžou ten svět vnímat úplně jinak. Já jsem zvědav na normální komunikační, neodborný jazyk, jakým tohle téma vnímáte vy jako živnostníci, protože se nám musí podařit tenhle normální komunikační jazyk dostat do té kampaně, která nás za chvilku čeká, tak aby nám ti lidé rozuměli. Toť vše z mé strany.